Zase u dalšího dneska je venku a mně se další blíž se svýma legalizy. A musím že já vřejit ty. Protože no a budu vám. Myslím, že jsem to už ukázal to ale do vesnice. Nevím, já vřejitám. Když tohle rychle to pojitnu, tady tu část, protože to je asi vedu do vesnice. Já už jsem mohli zajímat technologii a vesnice tady, takže já jsem na duchu podloužil a je technobait. Tady jsou asi vesnice, kde je prostě technobait vrajs. Sní to socha, ale máte aspoň socha. Já bych se tomu říct, že to je socha, ale hej. Tady máme dům, tady máme secret place, tady je místo. Aspoň já bych se to udělal jiné, takže je vozík, takže je to tajemné místo. Ano, je to povodou. A kam se to dáš? Tak to je zase velmi tiché. Nevím, proč ho vždycky nečítává některá ta část, to se tady je hrozně. Tady jsou vysoký safe place. Jo, to je místo na to, aby je tady to safe rooms. To tady se ani ani nepoužívá jenom. Tohle jsou vlastně místnosti. Save 1, save 2, jo, tady jsou postele. Všechny tady knihovna. No, knihovna. Tady máme pracovnu. Když by se jenom dělo se dále. To je pracovnička, jo. A tady máme konec s čály dole. No. No, tady je těch dolech. Nejsou. Nejdu, ale vedu rovně. Jo. Myslím, že tady je tohle. Tady už si vyšel na konec. Nekonec tunelu, když se znovu vrátíme. Ne, takže tunel. OK. Co se dojde? No, až to dojde. Když to. Když aby se jít, co tady vlastně je. Vlastně tady je secret place, že mi tady jej pomoví. Je, pryč. Že když jde jít dělat se celé, no. Prostě, se zvu, no. Jako dobíš pouchání, to určitě, ale tady to je druhá cesta. Ne, tady jsme zase zpátky. No a jdeme. Tam je ty budově. To je to, co jsem... To, to je ten třijez do té vesnice vlastně. A tady máme Mesh Mobile Army
Cyclical Hospital. Já tam jo, a tady jenom takhle. No, to se ještě jen ukázku. Takhle to vede. Takhle to vede, tudy a tudy. Tady jedu hra. Stejnice a tady máme helikopteru, která účinková myší, jako to už zechaná helikoptera, a tady je ta nemocnice, ten Ash Mobile Army Civil Hospital. A takže to ano. No a když si zabudete tu, tak je to úplně, úplně přesný. Tady se furt nejde s tou vajkou, jak ji tam dát na tu střechu. Tak snad tak udělám takhle, moc snad bude vidět takhle. Tady to je helikoptéře, to jsem vychytal dobře tu hůru. Vám to a tak jako vidíte na tu nemocnici. Co tam dvě cesty k tomu. Zezeru už asi není. Že tam má heliport, to tady vidíte, že je háčko, že jo, tady takže se nout, tady je zase já, ale to asi ne, že jo. A jo, jako ta je zbořená, bylo se taky, tady vidíme tu nemocnici, takže tady tu jsem stavil pár nějaký přelohy, takže jako říkám si, to je něm pořád furt vysel špeky, to já bych nevěděl, já bych používal to normální, tak nevěděl. To je babelka dřina, s tím jedím. Tím. A nějakou jiný je tady jako ta nějakou jiný, jen nejzajená, že jo. To až je chyba. A možná jste si i nevšimli, já nevím, že je to úplně takhle. Už se to zdaří. Tam to je asi nějaký kousek, než tu je kdo. Vidím ten znezalitý, kdo je. A asi taky se je co doma. Zpět jednoduchý. Jo, tak je ten ruchý, ten meš, ale je jestli se začneme. To je to, co doufám. Meš 477 TH. To je ta jednotka, podle mě. Takže jsem ji tam musel taky dát. Aby to bylo výborný jako jedný. Takže taková má velká budova. Taková stanice, to je větší než štáma ta, jo. Je to prostě jednodušší, protože takové stanice by meš obdivoval, jo. No, ale jo, jednou to muselo končit, jo. A v té meš to jiné snášeli. Já i tu meš použitou vojenský a tohleto. Když doktora tohleto. Meš a automeš je taky bavil jako se dvání. No a teď je zakrytý, aby se nepoznalo, že tam je nějaký věc to, že. Takže to je vše, ale vlastně jo. Kupta já tam dodělal na tom domě snad už poslední ty práce. A jo, to se taky nezměnilo. No a pak to budou udělat bacon, takže tam jako to pocházet je fakt náročný a ten exit v tom bacon stavu bylo těžký, takže a jako jsem to i tak našel, že a ono se bacon strašně exit. Hej, já to buču mi to nalízu. Jo takhle, jo, tady voda, tady je to i moja... Jo, tak je ta džungla větší.
Tak je to ďábel, tak si povedané. Tak. To je to furt vyrostat, tady tohle, no. Potím, to je to furt. A že by jako stavili dál. Co to je? Tohle se neším, nebo to jsem dělal já. Že jo. Můžeme to dělat kupta. Už se zpracovat, že by to hanilo. Já už ani jsem se já... Já jsem. Ne, když se to všechno spolehne. To je ten stejný, tady se asi nic nezměnilo. Takže... Je to taky všude. Já jsem se to všechno měl. No. Nože. To je dobrý moc tu. Protože nevypadá to, že by to bylo ještě větší. A... Počkej. Hej. To je se, protože by bylo větší. To ještě my. Že? Fajn, tak mi nezupe hledy a super ranku, že? Ne, aj tohle se bylo, že by tady bylo. Nebo ne? Počkej, když se to pokazá, prostě... Ok, já to letím takhle. Tak, místnost, místnost. Ale to je nic, ale kde se to na svoji dělají cest? Po... No. Já už nejsem spilovaný. Já jsem spilovaný to jo, vlastně. Dream Cloud. Nefáří, že jako bereš, jo. Já už jen nevyslím, že jo, to je elektrický. Myslím, že prostě děkuji, že to vždycky zmáte. Jo, to zase dají tu hru. Jo, víš, tak to je nový. Ještě něco tady novýho. Co ne? Mně to bylo všechno. Jo, se jeho kouknu. Ne? Ne, tady dole? Ne, nemusím jeho, to jo. Tady je to s tím... Jo. Tady dole asi už nic není. Takže... Ty jsi nechám jít ještě pod tím. Pozor, to je všechno, tady ještě něco pod tím. No, tady jsou dvě ty. To je něco je velkýho, tady ten smajk je úplně zakrytej tím. Vy se tak snažíte dělat ještě větší a větší... ...větší budovu, než ty moje, vy se snažíte třeba moje budovy. To snad ne? No a kudy... Kudy se dělá to zase? To už mi že... Kde jsou tady ne... Kao... Co se tady všechno změnilo? Je tady všechno tak, jak by to mělo být? Ne, či... Ne? Tady to je stejný, tady se asi nic změnilo. Kam cesta vede, tam musí jít odpověď. Aha. Ne. Ale tak. Vy tu dále? Opravdu. Ježiš. To se jde říct. Ježiš, Kriste. Já jsem. Ne, to je super.
Sacha, vy já si vychutnám nějaký smysl. Jako to chudávaj. Není co jenom, že? Jo, tady je co mohlo jít tam kudy. Ale to, že to znamená back rooms, neznamená, že to fakt dělat tam dole. Jo, půjde nebo dole, jo, tady... Jo. Půjde, tak já. To by byla se vše, ale kam to bude, to vedu. Ne, to je on cesta. Tyhle, to je nějak nejde nic jako další, neví jenom tohle. Místnost ne. Jo, no to je přesně to, co jsem říkal, to je přesně, kde se nám už pochází. Nějaký update určitě. To zasobíme, to u těch, no. Tak jdu. Tam do té místnosti. Budou ty koně, ne? Či... Protože víc jsem tak jako obejšel, no. To je to furt hoří, to jako... Dobře. Ten dložit boku je nějaký blok tam, no, tak to asi k ničemu. Tu máš hlapa nic. A když by těch dodáš něco chyba. Jo, prosím, ale je to jak na míst... No, no. Ok, tak ty bubáky, který to jsou dveře. Všichni, by měli být. No tak zkusím do obrazu. No je fakt, ale to že je říš. Říš to, to je vždycky takový nejhorší, když to je samé a je tady jenom stříš. Jen tak. To vždycky se ničemu neděje. Já jenom zkusím obrazy, jestli za obraz není tajná chodba. Ani. A už tady řekší. Je ty to se něco? Protože by asi fungoval, aha. Protože to byl nějaký bug. Ale tady prvním. Ok, já jsem místnost. Jo, to je vůbec všechno. Já už si pamatuju, co tady bylo dřív už. to už je radši musela zvinout. Kamu, to je budíště, ta chata dům. Tak, kde bylo? Jo, to je ta místnost! A, už jsem na to jazdět, ano. Ano, to je ta místnost. To už je, to je. Ta místnost, výborně, takže... Co byla táhle? Že... Mě říkají. To fakt byla ta... Aaaa, ok, já tady taky něco by... Nějaký já bych se... Jestli nebude to... Nebude tam... Ne, to jenom tohle, jo. Co to je? To je dole bacon, jo. Kolik tam jít, ty? Kde jí tam jít? Mě asi na začátku, ne? Jo, tady to je. Backrooms. Už bych já zechci, já už jsem se to jenom prošel a nebudu byl. Jen tak na ukázku, asi. Je to prostě backrooms, že? Jo. Já jsem zkrát, že se ztratí na vodej východahu. To bude ale furt. Já už se to zase nechce. To bylo poprvé asi ty, co jsem se tam ztratil. Nech mi tady plot.
Všichni se zložili, že něco chybí. To jsem nechtěl zničit. Víš, je to moje. Můj plat. Teď jsem stavěl žuněnovo. Kdyby se si asi pustili ty díly tady tohle sedu, tak by si zjistili, ty jo, ale když se nám podáme z něj zpětně, tak tady nebyla velvet, nebo tady nic. Jenom tady ty tření domy. Až potom, nevím, jak to bude začal růst a růst a růst. To kdy se prostě. O ne, má tady bug. Počkej, to není bug. To je... ta tyčka. Já jsem žil. To je... že mám fukat fuk. Půjdu se muset to. Víte, mám i nick, no, ježi. No, starý nick, ale... ba... ježiš, obžívám se te... debug stick, ano, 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 ano. No jasně, že jo. Jde? Takhle to bylo, co jdu. Takže fakt je to... radící ruka. A to mělo... mám to říkat, že to hajá o sebe. Já by jenom vědět, že si jel do inventáře a kolik bloku položil, kolik toho zničil. Jako... já to je to grás, ok. Ale ten... ne. Už já, když můžu udělat tohle, tak ten pod... Sep. Fajn. Tipstone. Si jo. Nechám to tak, že nej. Ne, jestli si... tak to nemá žádné vlastnosti. Buď se na to, ne? Jo, má vlastnost. Ok, vidí to jinak. Vy se by jim mít. Třeba má tohle. Je. Yeah. Ší. Nechám takhle. Tak, to se poprvé, já se týčku nechám. No, vlastně se takhle. Aaaa. Nechám u sebe tady. V mojím domě. Když ho to máme nemilé. Furt to bylo ten nejkejko mé nemilé asi. Prostě je to jednoduchý, je to prostě vyběrné. Mohl jsem dělat celý, co jsem měl. Na co tu. Well. Tak teď možná stane. No, tak to můžu zložit i u té hele. Myslím, že mi se jí povedlo. Hele. Jo? Oni se vážou zatím. Čus.
Tomorrow is so